Dobrý den. Dobrý večer. Dnes zdravíme hlavně vás, kteří se koukáte na své monitory, a tady asi čtyři přátelé nebo rodinné příslušníky, které tady máme sebou. Vnuka, partnerku, přátelé, kteří tady sedí s námi, protože dnes ani tady není těch 30 lidí, kteří by tu být mohli. Je to celé takové udělané částečně náhle. Měla probíhat malá vizita podle programu, tedy podle toho původního programu, ale jak víme, teď se věci rychle mění a v tuto chvíli asi jedná vláda o tom, jak to bude zítra. A protože Milanovi Calápkovi, se kterým jsme měli povídat zítra jsme si měli povídat o duši K, o koronaviru, K, koronavir, tak Milanovi je 80 let, no a my nevíme, jestli zítra nebude patřit mezi seniory, kteří budou doma a nebudou moci vyjít na ulici. Vlastně nevíme nic, když se to tak vezme. Je možné, že zítra senior vyjde na ulici a bude odpraven. No, i to by mohlo samozřejmě hrozit. Samozřejmě v zájmu jeho bezpečnosti a jako zdraví. Nebo odchycen do klece nebo něco. Tak je prostě Milan dneska tady. Tudíž bude probíhat taková zvláštní symbioza, malé vizity a tedy povídání o koronaviru, protože Milan Calábek vypracoval takový text až na hranici odborné studie. Milane, promiň, že to musím říct takhle. No, to je víc než odborná studie. To je vlastně víc než odborná studie. Velmi jste skromně, abych to komentoval. Mě vrže židlo, já myslím, že si se vezmu jinou. Tato by nás velmi rušila. No, vidíte to, pořád jsou nějaké potíže. Jak říkám, ono to částečně bude jako malá vizita a částečně to bude jako dušeká. Tak to je snad lepší. Ta vrže daleko krásněji. Tak já se zkusím nehýbat, nebo já nevím. No, tak budu se ani nehnout. Nechceš mojí židli třeba? Tam. Tak na úvod tedy poprosíme Pierra. Jak vidíte, Pierre tady má atypický šamanský nástroj, protože dnes budeme se jaksi zabývat věcmi až do hloubky, na samotnou dřeň, do morku kostí, řekli bychom, že půjdeme. Ano, do magického vědomí teda. Do magického vědomí. Já jsem nasadil také kratěsy, abych posunul čas trochu dopředu. Ano. Na to teplejší období, které by koronaviru mělo méně přát. Američtí experti říkají, že vyvrcholí prý, že vyvrcholí ti experti, že vyvrcholí. Nikoli virus, vyvrcholí mezi červnem a srpnem. A konec konců MERS vznikl v červencových vedrech na Blízkém východě a dneska se mu daří výborně v Singapuru, v Indonésii, v Austrálii, takže o tom moc nevíme. Uvidíme, necháme se překvapit a já se omlouvám divákům, že se bude se točit k Jaroslavovi, protože já, když se dívám tady do těch světel, tak myslím v betě a to myslím úplně jinak, než když se nedívám. Klidně se dívej na nás, kamera se dívá na tebe, děkuju. Diváci tě uvidí taky. Děkuju. Já se občas budu dívat na Pierra, občas na tebe, tak. Občas se budu dívat tam, kde přesně nevím, kde je ta kamera, ale tuším ji tam někde. Aby to nebylo jako když měl ten poslední projev Gustav Husák, vzpomínáte? On když měl poslední projev, Milane, tak on totiž si splet kameru, do který se má mluvit, a on celý ten svůj projev řekl mimo kameru. Mimo kameru. To byla magická záležitost. To byla magická chvíle. Ale ne, jako on neslevil. On neslevil. A to už bylo v té době, kdy měl na stránce sotva dvě, tři věty, takže neustále listoval a pozorně sledoval jinou kameru. Tak bych se nechtěl ocitnout. Že tamhle svítí takové červené světýlko podivné a já bych se mohl na něj zaměřit s pocitem, že je to kamera. A teď si to představte. Milan se kouká na mě, já se koukám, dáme na to červené, Pierre kouká kam. Já tamhle sleduju svítící mobil. Ano, svítící mobil. To je mobil kameramanů, v kterým on nám dává najevo, že když svítí tam je mobil, kamera. Ta kamera jede. Kamera jede. No, jak vidíme, postupně se vpravíme, nemáme žádný spěch. Ne, vůbec nespěch. Tak já maličko bych, tak jakoby, ale potichoučku zatím. Poladíme, potichoučku. Přijďte, poladíme, posloužíme. Ještě je známe, že Husák potom často se rozplakal. Říkal se, že pláče nad národem, ale už mlčím, protože... Ne. To je slyšet. A nebo to i zaspívej, Milane. Výhodou je, že Milan je starý divadelník, autor divadelních her, dramaturg divadelní, kdysi tedy samozřejmě. Dávno. No, ale zažil jsi to, víš, co je to divadlo, znáš to, Milan, neříkej, že ne. Z divadla se nevystupuje. Z divadla se nevystupuje. Celý svět je scéna, my všichni jsme jen herci. William Shakespeare. Jak se vám líbí? Jak se vám líbí? A to jsme si mysleli, že to bude vážná věc.
ale možná nakonec. Je to vážná věc. Ještě vážnější. Situace je tedy mezní, je obezřetnost na místě, ale panika nikoli. Nikoli, samozřejmě, že ne. Mezní situace naopak nás má pozvednout. Když začneme prožívat mezní situaci, tak buď se ztratíme úplně, anebo nás pozvedne k transcendenci. K něčemu, abychom se přiblížili k něčemu onomu jednomu, podle řecké filozofie, anebo k Tao, podle filozofie taoistické čínské, které zahrnuje, které není ani subjektem, ani objektem. A zatímco mnohé, nebo 10 000 věcí v taoismu, to už jsou objekty. Ale ono se štěpí na subjekt. Na počátku bylo jedno, z jednoho ano, byly dvě, ano, a pak subjekt a objekt, a pak teda 10 000 věcí. A pak 10 000 věcí. Mnoho. Mnoho. A tam nesmí uvíznout, protože... Něco se ozvalo. Nějaká věc asi, ale teď nevím, která to byla. Řekl bych tak 678. Pierre často říká, že když platí věta, že na počátku byl zvuk, že musel už být sluch. No tak... Na počátku takhle to je. Když Bůh řekl, budiš světlo, zvuk už existoval. Ono to je složitější, pánové. A když jsme tady uvízli v tomhle tom, tak můžeme mluvit o tom, co to vlastně je to jedno. Mluvme, jestli je to Bůh, nebo jestli je to prázdnota, šuniata buddhistická, anebo co vlastně? Nebo jestli je to prostě jedno. je to sumum bonum, nejvyšší dobro Platonovo, možná. Ale k tomu my se blížíme. A vlastně všechno, co my děláme, je návrat, jak už říká Platon, k tomuto jednomu, k tomu nejvyššímu. Vycházíme z nového, procházíme transcendencí, abychom se pozvedli výš a tím se přiblížili oné tvořivé moci jednoho a byli schopni ji napodobit. Ale to stačí. Vzniká ještě otázka, zda vůbec je ve skutečnosti možno existovat mimo jedno. Není možné, protože to je signatura, kterou nese úplně všechno. To nese i virus, tu signaturu. Tu nese i virus, jako by Milan chtěl se dostat ke svému tématu. Naprosto zkušeně, nenápadně chce protlačit virus. Ale vůbec tím... ne. Já jsem naopak chtěl připomenout jednu ze... Možná se slyšel několik těch krásných vtipů, který vyvolalo právě ten výskyt viru. Jedním z prvních je, že bylo poměrně hodně Čechů, kteří chtěli zavřít Babiše, ale Babiš teď zavřel nás všechny. Což neříkám vůbec ve zlým, to neříkám v tom hlubokou úctou, že nasazení a tak tomu dlouho všemu, jsme co dělá. Jámu. Ano. Tak. Až jsme do ní spadli. Ano. A ještě jednu věc, prostě, jestli jste náhodou neviděli, jako je to komiks, kde je pan prezident Zeman a na druhé stránce že telefonuje a tam je vyděšený čínský prezident Xi. A prezident Zeman říká, říkal jsem ti panda, ty vole, ne pandemie. No tak samozřejmě. Jo, a pak se ještě proslýchá, že u vás bude jako v dramaturgickém plánu a možná první premiéra, až odezní karanténa, Anna Koronina. Hlavní roli s Jaroslavem Duškem a Pierre možná bude hrát manžela i milence, ale to už se tak jenom... Tak by mohla být nějaká malá vizita pana Koronina. Ano, humor se nesmí ztrácet ani v těžkých situacích. Ale už víme, aspoň známe krycí název pro celou tu pandemii. Je to panda. Je to panda. Ta mezní situace. Protože ona nastala taková ta zvláštní situace, že zatímco ještě před měsícem jsme všichni měli pocit, že nic nestíháme, a většina lidí byla se rozechvělá z toho, z té prokrastinace, jak já vždycky říkám prokrastina pána, co se to jenom děje. A teď najednou se to všechno zastavilo. Máme čas, najednou se tu sejdeme bez diváků.
tady těch pár snaživců. To, co slyšíte, je vlastně natočený takový ten zvuk. My jsme si to dopřáli. Je to teda z takové té show, možná přijde i kouzelník. Jsou to reakce těch lidí tam z toho. Je to trochu mícháno i s americkým smíchem. Je tady sitcomový smích. Máme různé smíchy a naši technici Marek a Martin a Viktor promíchávají prostě do toho různé reakce. Kdo by čekal, že Milan povede malou vizitu a my dva se budeme snažit vážně hovořit? Že se opravdu stala ta zvláštní situace, kdy nastal čas k tomu tedy rozjímání. A k tomu, co ty říkáš, k tomu posunout se, až tedy kam to jde? Rozjímání v řečtině se řekne legein. Mm-hmm. A výsledek toho rozjímání je logos. Mm-hmm. A logos může být jedno. Logos může být to nejvyšší. Mm-hmm. Takže správně. Připijeme si tedy čajem, zamrzlým pahorkem. Ano, oolong tung ting. Oolong tung ting. Neboli zamrzlý pahorek. Zabumlujme krátkou sekvenci a přistupme samozřejmě potom. Korona, korona, koronavirus, korona, korona, koronavirus, korona, korona, koronavirus, za koronu 50. To nebyla úplná improvizace, to jsem si doma připravil. Takže ten koronavirus, protože ty jsi v té studii mě překvapil tím, ne vlastně nepřekvapil, já tě znám, tvoje důkladnost je šokující. Zdá se, že jsi prostudoval všechno, co bylo dostupné v tu chvíli. Ale je to třeba aktualizovat, protože se objevují další a další věci. Právě. A jak to teď v tuto chvíli, 15.3. vidíš? Je to velice významné datum. Velice zajímavé významné datum. Ty ani nevíš, jak v mém životě je významné to datum. To nevím. To umřela moje maminka. Hmm. 15. března 1994. A předtím umřela republika. Umřela republika. A sněžilo. Hmm. Ale pojďme zpátky k našim věcem. Zkusme tedy chvilku sledovat myšlenkovou... A moje teta, která to nesleduje, má dneska narozeniny. Teto, všecko nejlepší. 5 dní předevčírem. Aha. Nestihl to přesně. My to máme v rodině. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Já bych se vrátil k tomu, jestli můžu to vstoupit, že v současné době vlastně všechno se odehrává na principu karantény. Ano. A co to je karanténa? Karanténa prvně se objevuje 1377 v Dubrovníku. Karanténa, slovo karanténa je odvozeno od italského Quaranta giorni, 40 dní. Ale v Dubrovníku to ještě byla Trentino, to bylo 30 dní. Protože když přišla černá smrt do Evropy, která přišla ku podivu z Číny, přes Krym, kde probíhala bakteriologická válka s islámem, a Janovené, kteří prchali, už umírali na té lodi, přistáli v Mesině a už byli vlastně všichni mrtví, takže mesinští tu loď vyloupili a tam vlastně začalo, v Itálii to vlastně takhle nějak začalo. Ale potom dospěli k tomu, že tu loď, jakoukoliv loď, musí nechat kotvit před přístavem. Mm-hmm. Ať to byl Dubrovník, byl první. Dubrovník, pak to byly Benátky. Ale benátský senát v následujícím století dospěl k tomu, že ten bubonický, ten dýmějový mor se šíří, má cyklus 37 dnů. A z té Trentiny v benátském dialogu Quarantina udělal teda 40 dní a tam byl takový malinkatý ostrůvek, který tam pořád před Benátkama. A každá loď, která tam připlula, tak tam musela čekat 40 dní, protože to byla jistota, že to lidi buď umřou, ano, ano, nebo ne. A ten ostrůvek se jmenoval Santa Maria di Nazaret, případně Lazaret. On se to propojovalo s Lazarovým domem, s leprosálím ještě ze středověku, což je docela zajímavé, ale potom se nazývalo Nazaretum, Lazaretum, až z toho vznikl prostě Lazaret. A ten ostrůvek dneska se jmenuje Lazaretto Vecchio, starý Lazaret. V Dubrovníku ještě krásnější, ale ten je pozdější, ten tak na okraj toho. A na tomhle tom všem je strašně zajímavá jedna věc. Že ta černá smrt, která přišla do Evropy v té první vlně,
1348, to Karel IV. Zakládá univerzitu zrovna, postihla většinu Evropy, vymřelo možná až 2/3 obyvatel, zejména těch zdatnějších, mladších, přežívali chudokrevní a tak dále, protože ta Justinia pestis tady po železe. A nebo potom jde po tryptofanu. To je další otázka, ida a tak dále, ale to teďka nebudem s tím motat. A stala se tato věc. Ta morová vlna, kdy umírali v Evropě po 100 000 lidí, se zastavila v Chebu, který tenkrát ještě byl německý, a pokračovala v Pešporku. A v Království českém nezemřel ani jeden člověk. Jak to? Ozvalo se z hůry. To nikdo nevíme. Já si myslím, uvažuje se o auře Karla IV., ale já si myslím, že patronkou nebo animou českého národa je svatá Anežka Česká. Ale to bychom se dostávali někam jinam, k duchovním archetypům, které mohou sehrát obrovskou roli, pokud se podaří je aktivovat. Ale to není teďka tématem naší. No, je i není. Je i není, tak dobře. Já bych trochu protestoval, aktivujme animu. Jestli teda je to v našich silách. Nebo alespoň naznačme, jakým způsobem by bylo možno ji aktivovat. Jak už jsem říkal úplně v úvodu, čím více blížíme k Tau, nebo čím více blížíme k jednomu, tím víc nabýváme této tvořivé moci. To znamená, můžeme se blížit k něčemu, čemu se říká třeba vnitřní alchymie. Ve staré Číně to bylo Meidan, Gahong, nebo Tachvej, o kterém jsme zde už minule mluvili, v sungské době. Ale myslím si, že to je na hodně složitou otázku. Je to hodně složitá otázka na dlouhou dobu. Já bych radši se omezil na ty konkrétní věci, co každý z nás může udělat a jakým způsobem se může vyrovnat s tím problémem. Souhlasím, ale toto si každý podržme tak. Jako informaci, velice důležitou. S kterou každý pracuje. Ano, to už každý může pracovat sám a je to opravdu vnitřní alchymie. Protože za normální okolností naše nevědomí mění prvky v těle. Tak jako ve slepici. Slepice, kde by vzala tolik vápníku na ty skořápky? Nemá ten vápník v potravě. Nikde, to bylo zvážený mockrát. Ale transmutuje. Transmutuje. A je třeba tu transmutaci dělat vědomě. Ale to už je opravdu jiná otázka. Já bych přesto k tomu řekl aspoň jednu malou větu. Na konci tohoto setkání se každý z nás pokusí snést vejce. To jenom říkám tak na okraj. Nemusí být zlaté. Dobrý, nemusí být úplně viditelné. Ale může být i kolumbovou. A snést i ve smyslu, že ho prostě sneseme, tak, že ho připustíme. Jako, dobrá, to je jenom taková poznámka. Já jsem k tomu chtěl jenom říct, že se mi zdá, že anima by mohla být ekvivalentem k životu. Neříkám, že to je přímo jako rovnátko, ale prostě myslím si, že spolu souvisí. A rovnítko si myslel, ne rovnátko. Ale já jsem řekl rovnátko, máme vizitu, tak jsem řekl rovnátko. Dobře. A myslím si, aspoň to, co vnímám já jako terapeut už dlouhodobě, že vztah k životu v současné době není úplně nejlepší. A tak se domnívám, že tato situace v tomto smyslu skutečně je napováženou, přesně jak ty si řekl, je mezní. Vrací nás k životu, k otázce. Anima každého z nás chrání před běžným onemocněním. Před tím velkým onemocněním nás chrání duchovní archetyp. Pokud jsme schopni to v sobě aktivovat. A pokud jsme schopni v sobě aktivovat animu. Ale možná, když bych to řekl hodně pitomně, je to chuť žít. Do jisté míry. Budu se držet těch jako připitomnělých, jako v jistém smyslu zjednodušujících formulací. Chuť žít je naprosto důležité. Chuť žít, anebo žuť chýt. No. Kdybychom se přidrželi toho čínského, tedy já myslím, že tady se vyjádřila anima úplně jasně. Žuť chýt. Pakliže že to je chuť žít v jistém smyslu a žuť chýt. Tak. Spojíme-li, vzniká žuť chýt. A to už je něco, co opravdu vyžaduje velkou transmutaci, aby člověk vůbec porozuměl, co sám jako říká. Takhle by to řekl přesně Karel May ve svém románu Žut.
ve svém Karel čtvrtý máj? Karel má čtvrtý. Tak, na chvilku byla malá vizita. A teď Milane, protože ta situace je čím tím vážnější. Já to cítím. Protože tady na jednu stranu vzniká taková neblahá situace, kdy je řečeno lidem, nic se nedá dělat vlastně, lék jakoby není, možná někdy se nějaký najde a vlastně čekejte nebo nějak tak budeme čekat, snad se to přibrzdí, snad budeme mít nějaké takové štěstí nebo co, nebo jak se, na co se vlastně spoléhá. A Milan v tu chvíli přichází s tím, s tou možností, s tou možností tedy reálnou, jak se z věcí vypořádat. Máme zhruba 5 způsobů poznání. Už od antiky a křesťanská tradice, která na antiku navázala, je rozvíjela. Je to poznání techné, to znamená empirické poznání, pak je poznání vědecké, epistémé, pak je poznání zkušenostní, který přichází s věkem a dlouhou dobou, je to prozíravost, fronézis, pak je filozofické sofia na základě univerzálních pravd a pak je duchovní poznání. A v podstatě, abys udělal opravdu něco podstatného, důležitého, tak by mělo odpovídat, mělo bys dojít tomu poznání na všech 5 rovinách. A pak teprve... Mít všech 5 pohromadě. Přesně tak. Ale protože můžeš to udělat na těch vyšších 4 rovinách, a teprve, když máš praxi, když se objeví skutečně ten vir a pracuješ s ním, což tady zatím momentálně konkrétně není, to je v nemocnicích, tak můžeš udělat ten experiment, můžeš pokus, omyl, můžeš to dokázat. Domnívám se, že já jsem v té odpovědi udělal spoustu, pak se tomu ještě vrátíme z hlediska našich bylin a podobně, ale to je, dá se říci, velice těžko aplikovatelné pro širokou veřejnost. Pro tu širokou veřejnost je třeba normální chemický lék, jako je Remdesivir nebo Foipan, který se Remdesivir se bude možná zkoušet i u nás. V Americe ho zkouší dobrovolníci, já se k němu vrátím, řeknu, v čem pracuje, jak, na jakou slabinu viru útočí a tak dále. Ale než toto všechno k tomu dojde, tak uteče moc vody, protože ten Remdesivir bude vyhodnocen až dubnu. A domnívám se, aspoň na těch 4 rovinách mě to vyšlo, a nejenom mě, všem kolegům, které jsem o to poprosil, že s takovým lékem, velice levným a jednoduchým, který splňuje všechny tyhle ty kvalifikace, je odsouhlasené, je známý, je neuvěřitelně levný, je bezpečný, nemá vedlejší vlivy, je takzvaný sulfiram, neboli všem dobře známý antabus. Tento antabus, který původně byl objeven proti střevním bakteriím už nějak 1870, později se začal s ním pracovat z hlediska tedy alkoholismu, protože on vlastně blokuje odbourávání acetaldehydu, když pijeme víno a je nám, nebo alkohol tvrdý, je nám potom špatně, ale ten člověk, který je v nemocnici, samozřejmě ten přístup k alkoholu většinou nemá. A jestliže, navíc ještě je to vynikající lék proti rakovině. Antabus? Ano, antabus spolu ovšem s glukonátem mědnatým. Z toho důvodu, ale nepoužívá se, je to prokázané, je to naprosto jednoznačný. To byl třeba případ, že alkoholička, která prošla vším možným, pak spáchala sebevraždu nebo v opilosti vypadla z okna, předtím měla těžkou rakovinu a když dělali pitvu, rakovina byla pryč. A to všechno se ví, ale problém je v tom, že ten lék je příliš levný. To znamená, ne, to, ano, my jsme naše společnost. To je velký problém. Že jak měl, ano, z toho důvodu, že ty zkoušky, kterým projde každý lék, každý, spousta těch opravdu jedů a malérů, prostě, na ty je, ten základ je 10 milionů dolarů. A tenhle lék nikdy těch 10 milionů dolarů nevydělá. Ne? To je pár korun. Ten nemůžeš do těch 10 milionů. To znamená... A počkej, dá se to koupit normálně, že půjdu si koupit? Ne, ten se musí předepsat. Tohle ten je na předpis lékařský. Můžu? Jasně, já opak děkuju. Ten je na lékařský předpis. Mm-hmm. A dělá jednu věc. On, můžu to namalovat? Namaluj to. Já to namaluju, aby to bylo... Samozřejmě. No to, člověka to překvapí, že by zrovna antabus to měl být. Antabus. Takže, tady na to můžu psát? Zkus to, jak to tam vypadá?
Bude to vidět i na kameře? Přiblížíš to? V lidském těle se antabus nebo disulfiram, nebo v organismu, abychom to zkrátili, se mění na ditiokarp. Na co? Ditiokarp. A když se k tomu ditiokarpu přidá glukonát měňatý, to znamená prostě, to znamená CO2, to znamená, měď má protonové číslo 29, musí mít 28 minimálně, se změní na CuEt. Et. A to udělá... Není to EET? To potom, znamená to, ráno si vezmeš antabus, odpoledne nebo k večeru glukonát mědňatý nebo zinečnatý. Přímo ten začín není tak... A kde ho seženu, glukonát mědňatý? To všechno musí být, já bych to řekl, to nemůžeš dělat si sám, to je právě ten problém. A můžeš si dělat sám ty tinktury, nebo s tím můžeš pracovat, ale už je nedostaneš, protože všechno už se zavře a různě se zastaví. A tato látka potom působí na bod, který se jmenuje NLPL4, který je součástí signální řady P97. Zní to hrozně komplikovaně, ale je to v podstatě hrozně jednoduchý. Jakmile tento bod je vyřazený, tak dojde k tomu, že ta signální řada nepracuje. A tato signální řada zajišťuje z buněk napadených, poškozených buněk, zajišťuje, aby ten odpad těch buněk odešel. Mm-hmm. Jestliže neodejde, jestliže dojde k tomu působení antabusu, tak ta buňka se ucpe a umře. Ale není to nekroza, je to dobrovolná apoptóza, je to dobrovolná, je to spáchá sebevraždu. To znamená, nemá to negativní následek. A to je jeden ze způsobů, jak by se šlo s tímto virem vyrovnat. A jak si představit bod NLPL4? Ne, ten je, ta signální řada má celou řadu prostě bodů, já to teďka nechci rozvádět. Mm-hmm. A jedním z nich, na který ten CuEt působí a vyřadí ho, že přestane pracovat, ta řada, řekněme, ta řada je... No, neopatrně. Ano. Ta řada představuje, tady máš celou řadu těch bodů. Takže teďka ty vlastně mluvíš pro nějaký opravdu vysoký odborníky. Ne, mluvím pro normální lidi. Hmm. A tady je třeba jeden ten bod, který vyřadíš. Ano. Jakmile vyřadíš, tak ta řada přestane fungovat. A je to myšleno nějakým genetickým... Ne. Kde je ten bod? Jako, jak si na tý, na tý signál, ta signální řada se takhle promění. Aha, jo. A v tom okamžiku se ta buňka ucpe, protože ten odpad neodchází a ano. Zanikne. A to je to prostě ta buňka napadená virem. Mm-hmm. A ten vir zanikne v ní. Nemůže se replikovat. Mm-hmm. A tím to skončí. A tady je jediná možnost, kdyby bylo několik dobrovolníků, tak jako jsou dobrovolníci. Je v Americe 400 dobrovolníků na Remdesivir, mm-hmm. kteří se dobrovolně prostě přihlásili. To probíhá teď. To probíhá teď. A skončí to v dubnu a v dubnu se bude vědět. Mm-hmm. Kdyby se přihlásili a zkusili to, ty, co jsou nakažený a chtěli s tím něco udělat, a našel se prostě lékař, který by prostě jim ten antabus, který není škodlivý, předepsal spolu s glukonátem měňatým. Mm-hmm. V tom momentě bychom zjistili během 5 dnů, jestli to funguje nebo nefunguje. Během 5 dnů? Minimálně 5 dní aspoň. Ale za chviličku by se vidělo, že ten vir tam vlastně není, že odešel. Protože tam jde o jednu ještě věc. Protože i když ty se, kdyby náhodou, ty to nebudeš mít, ale kdyby se někdo byl nakažen, a i když se uzdraví, tak po tom uzdravení ještě minimálně 20 dní přežívá ten virus v buňkách. Mm-hmm. A dochází k tomu, že 15% z těch, co se uzdravili, znova onemocní a ten vir je silný a to tělo je oslabené a zničí ho. Těch 15% umře. To je případ v Číně, mnoho případů v Koreji, v Japonsku byl jeden příklad a podobně. A nebo ten zbytek lidí ještě těch 20 dnů je infekční. Mm-hmm. To nemoc přenáší. Proto je to jeden z těch důvodů, proč je ten vir tak nebezpečný a proč se tak rychle šíří. Dvakrát rychleji než běžné chřipkové viry, které ale proti těm si vybuduješ imunitu a už dál nepůsobí. Když to tenhle ten působí ještě těch 20 dní. A v tom je ten velký problém.
Další, a pak tam celá další problémů, ale dejte si na chviličku. Jasně, takže tohle, ale toto je to... To je to, co pro mě klíčový. No dobře, a já můžu přijít doktorovi a říct předem, když tam je antabus a... Ne, nemůžeš, protože ty jsi zdravý. A kdyby jsi byl v nemocnici a řekli by ti nic není, tak by řekl, já bych zkusil tohle. Mm-hmm. A kdyby jsi našel doktor, ty by to předepsal, tak myslím si, že by to šlo udělat. A ty někoho takového znáš? Kdo by to předepsal? Já si myslím, že by proti tomu nebyl odpor z nejvyšších míst. Mm-hmm. Myslím si. Takže? No. A navíc by to tedy ještě vylečilo alkoholismus. Což by byl vedlejší účinek tedy, takový efekt. Ono by se nám to vlastně hodilo. Svým způsobem by to řešilo jako mnoho problémů. Já se celý život vyhýbil antabusu a nakonec ho tady propaguju. To je jaksi velká ironie. To je osobní ironie. Ano, osobní. Ano. Osobní příběh Milanův je tady úplně převrácen vzhůru nohama. Odříkaného krajíc. Odříkaného antabus se ti vrátil. Ano. Jak se to říká? Neutečeš tomu. Vyhodíš ho oknem, vrátí se dveřmi. Josef Čapek ve stylu Kapradiny říká jednu věc pro právě alkoholiky a tak dále. Jitru neunikneš. Ano. Já zase jako psycholog rád poznamenám, že nitru také ne. My jsme v Národním divadle hráli hru Congreva, velice pěknou, tak to chodí na světě, kterou přepracoval pro Národní divadlo Pavel Buxa, který psal pod jménem Karel Michal. A hned se škrtl úvod, protože v tom úvodu on psal vnitru neunikneš. Hmm. A soudruzi si to vyložili prostě zcela pofidérně, že snad myslel vnitro. To snad nemyslel ani. No. To v životě nenapadlo. Karel Michal nikdy. Karel Michal v životě myslel. To jsou takový ty bubáci pro všední den. Bubáci pro všední den. Úžasný, to je dědic Hašku, skvělý autor, úžasný. Hmm. Bohužel se zastřelil v emigraci, věži. V Švýcarsku. Zastřelil se proto, že jsme se minul, my jsme byli velký kamarádi, že se spolupracovali v Plamenu jako takový literární nádeníci. A já na něj čekal u Radota. Já jsem si představil, promiň, tak strašně. Plamenu, že to bylo jako... Ne, já měl úplně jinou situaci, že vy dva jste na sebe navzájem mířili. S tím, že spolu že končí život. Ale že jste se minuli a on se zastřelil sám, protože ne, to bylo takhle, čověče, to je to smutný, ale musíme se to smadrat, nezbývat. Já na něj u Radoka čekal měsíc v Göteborgu. Mm-hmm. To bylo rok 69. A měl jsem doložku přesně na těch 30 dní, peněz už jsem neměl prostě, nechtěl jsem si od Alfreda půjčovat a tak. On mi stejně dal jeho byt a prostě všechno, takže to bylo úžasný. A já jsem ráno odjel, nastoupil jsem do vlaku a on, protože se nějak to propil v tom Švýcarsku, že byl strašný do Švýcarska, on bohem, když tam přišel, to šílený. On přijel večer. Takhle osudový. Jsem přesvědčen, když se potkali, že bychom něco vymysleli a udělali jiného. Takže on, no nic, pojďme k jiným věcem. Taková blbá otázka. Ano? Milane, tobě je těch 80. Ty se jako nebojíš? Já se nebojím. Já jsem, že úžasný život, nádherný život. Takže cokoliv se stane, tak se stane prostě. Hmm. Věci jsou takové, jaké jsou, takže se vůbec nebojím. A navíc jsem přesvědčený, že to zvládnu. Taky. A on ten strach asi není to, co pomáhá, že? Ne, strach opravdu ne. To, o čem musíme jít opravdu, je panika, pryč od toho. Hmm. Mě právě trochu vrtá hlavou, že z toho, co jsme tady zatím řekli, ne ze všeho, ale z toho o tom vnitru neunikneš, a že to tomu vnitru neuniklo, je možný, že by třeba pracovníci na vnitru byli třeba paranoidnější trošku nějak, nebo... Úplně mě to teď zasáhlo. Ale vnitru neunikneš, takže já bych šel od toho. Jisté zkušenosti, které máme z předchozích dob, a nevíme, jak se změní paradigma. Já jsem totiž psal diplomku a pro tu diplomku jsem potřeboval experiment s lidma, který mají diagnostikovanou paranoju. Bylo to v roce asi 91 zhruba. No a když jsme, to byly léta. No ale pozor, když jsme mluvili s ředitelem tehdejších Bohnic, tak on řekl, není tady jedinej. Dřív ten Pavel, on byl plnej těch paranojků. On řekl, my nemáme ani jednoho.
My říkáme, kde jsou? Jsou na hradě. Všichni jsou na hradě. Tak to se tak už změnilo, že jo? No, mnoho zase lidí se schovávalo takhle, to je pravda, mnoho lidí se schovávalo, že jo, před... Paranoia se dala trochu simulovat. No. Protože tu těžko vyvrátíš někomu. Když... Já jsem simuloval závratě. To se taky blbě kontroluje. Já jsem si to teďka, ale tam všiml, jak to už. To by to zůstalo. To tak... Ty to pořád, ale proč to simuluješ teď? Pozor, to je strašně zvláštní. Nasimuloval jsem to dobře, jako. A dokonce ještě kamarád mi pomohl, že tam dal opravdu fotku s meniérem někou, která nebyla moje a tak dál. Takže to dobře dopadlo. Takže jsem nešel na vojnu. Mm-hmm. Nicméně, tak už jsem byl v Mexiku s divadlem. Ale mohl jít k pozemním, jako. Počkej. Napížení, to není byli jsme v Chichen Itza, potom už, což je ta úžasná majská pyramida. A já jsem tam vyběhl nahoru a teď jsem spupně takhle si říkal, teď kdyby mě viděli vojenští páni. A teď se stalo něco, že já dostal takový závratě, v životě neměl závratě, takový závratě, že já, všude jsem běhal po těch pyramidách, já jsem slez po zadku, držel jsem se řetězu. Ty jsi lezl jako ten stín? Dolů, jak ten stín toho Kukulkana. Ano. Takhle dolů jsem slez prostě a rok mi to vydrželo. Čověč. Takže simulace. Je to tak, to je ten osobní příběh Milanův, stejně jako Antabus se vrátil, i závratě přišli. Prostě zdá se, že máš tendenci, ty jsi ten štír, viď? Takže, no jasně, takže to je ten, který takhle sebe sama vždycky vezme tím a tím se posouvá do toho dalšího života, do té další dimenze. V ideálním případě. V sebe sama vlastně posune, uštkne závratí Antabusem, poskočí a popoleze dál a ono se to znova zase vrátí jakoby v tom kruhu o pár set let později nebo v takových těch příbězích. No, tak to je tedy něco. To jsou věci. To jsou nám ale věci. Takže paranojka si nesehnal a kdo teda nakonec, takže ta diplomka... Ne, já jsem to musel se obejít bez experimentu. Řecko vůbec nepracovalo, a ještě to vůbec nepracovalo, tak ne. Vůbec tuto linii pominuli. S tím přijel až Galileo. Do té doby vlastně se... Oni... Ano, prostě to bylo vyšší poznání, prostě tím se nezabývali. Nicméně my musíme každou tu věc prostě, u těch bylin to jde, tam to jde velmi dobře. Prostě. Byliny jsou druhá věc a pojďme, k ním, pojďme k bylinám. Pojďme staré, ještě, dobré byliny, tedy příběhy. Ano, pojďme ještě k něčemu jinému, pořád ještě dneska se rozvířilo, ty jsi to tady připomínal předtím, ibuprofen, jestli si vzpomínal. Jo, to bychom měli připomenout, to mi, dneska mi přišlo několik SMSek. Od lidí, kteří to sledují, že samozřejmě jsou lidé, kteří pořád sledují nějaké stránky, všechno zkoumají, tak si navzájem to posíláme a oni mi posílali, že brufen nebo ibalgin nebo ibuprofen jsou v tuto chvíli nevhodné říká to, léky. Říká to Olivier Vera, to je neurolog a zároveň ministr zdravotnictví ve Francii a ono to souvisí s jednou věcí. Ten COVID-19, ta nemoc vyvolaná tímto virem, má, a proč se tak špatně léčí, má 4 stádia. Mm-hmm. Má první stádium inkubace. To může být těch 10 až 14 dnů. Pak má druhé stádium, kdy se začne pomalu, ten člověk začne si něco cítit, že asi mám chřipku, a to je to dobrý, nic. Pak přijde takových 5-6 dní, pak přijde další stádium 2-3 dní, a začne kašlat, začne se dusit a začne mít problémy. Mm-hmm. A pak přijde to závěrečný stádium, strašně důležitý, když už spěchá do nemocnice, volá sanitku, kdy teda dochází k tomu, že ten už ne virus, ale imunitní systém se stává hlavním zabijákem. Mm-hmm. A z tohoto hlediska, když ty v té první fázi, kdy je třeba, a v druhé fázi, kdy je třeba ten virus zastavit, kdy je třeba zlikvidovat jeho virulentní faktory, které nás napadají, zabránit mu, aby se navazil naše buňky a prostě ho likvidovat akutním zánětem, pořádku jako, tak jestliže tam nasadíš protizánětlivý lék, a to platí i pro protizánětlivé byliny, v tom momentě mu udevřeš cestu a ve Francii se to ověřilo, že v tom momentě má to velice těžký průběh i u mladých lidí. Mm-hmm.
A v tom momentě vlastně je to špatně. Ale pak přichází v druhé, ve třetím a čtvrté fázi přichází úplně jiné stádium, kdy v té třetí fázi, kdy se začínáme dušnost a tyhle ty všechny věci, dochází k fibroze. Dochází k fibroze z toho důvodu, že náš imunitní systém, který se vyrovnává s většinou patogenů, který mají třeba bakteriální charakter, likviduje jejich elastin, kolagen a podobně. Jestliže není brzděn produkty genu alfa 1 antitrypsin, tak zničí vlastně plíce. On provede to, že ty plíce se změní, tam se objeví fibroza, vazivo. A to vazivo zabrání vlastně, aby z těch plicních sklípků šla krev, aby se okysličovaly a ty lidi začínají dusit a musí na přístroje a podobně. To je ta třetí fáze. A tady už prostě musíš ubírat u toho imunitního systému. Tady potřebuješ právě pro ty zánětlivé byliny. A ten úplný závěr, to je ten klinický, kdy teda prostě imunitní systém se stává zabijákem. Hlavním zabijákem je to, už je to HMBG1, hyperzánět, kdy teda útočí podle toho, jaký orgány máme oslabený. Většina lidí umře právě na tento septický šok. Mm-hmm. Dá se na druhém místě potom je to respirační nedostatečnost, že jsou zničeny plíce. Dále potom to může být ještě jiný případ, že teda je to syndrom akutního selhání plic, a nebo je to srdeční sval, případně celý kardiovaskulární systém. Protože zhruba u nás 40% lidí, v Americe to asi polovina dospělých lidí, mají zvýšený tlak. Mm-hmm. A tím, že mají zvýšený tlak, vlastně, tam dochází k jedné věci. Zvyšuje se D-dimer, ale to je jenom marker na to. Dochází k tomu, já to pak ještě můžu podrobněji a lépe říci, teď to řeknu vlastně stručně, že ten virus totiž, aby vstoupil do těla, se musí navázat v tom dýchacím traktu, jsou takzvané řasinkové buňky, které posunují ten mukus a jsou tam zároveň nezralé dendritické buňky. Ty dendritické buňky patří do imunitního systému a v tom imunitním systému vlastně ten virus je nenechá dozrát. Takže vlastně vyřadí velké části imunitní systém, zejména získanou imunitu, protože ty dendritické buňky jeho antigen prezentují těm přirozeným zabijákům, nature killers, a těm buňkám, které ho mohou likvidovat. A najednou tohle to není. Takže teďka dochází k tomuhle. A hlavně tím, že ten virus se naváže na ty ACE2, což je angiotenzin konvertáza 2, dělá jednu věc. Ta angiotenzin konvertáza 2 totiž mění ten angiotenzin 2, protože to je látka, to je enzym, který způsobuje konstrikci našich cévních stěn, zvyšuje tlak a ještě podněcuje v ledvinách aldosteron. Takže v tom momentě tím, a ještě je tam ještě problém, takzvaným RAS, to znamená renin angiotenzin aldosteron systém, který chrání plíce. A v tomto momentě ty plíce nejsou chráněny, za prvé, a za druhé se obrovsky zvýší ten angiotenzin 2. A ten tlak vyletí, to se sevře všechno a začne přes ten RAS drtit naše plíce, likvidovat a zničí to buď srdce, plíce, srdce a plíce, to je jeden systém v podstatě a podobně. A pak je ještě další, umrtí to až na ty páté řadě, to jsou ledviny, když má někdo oslabené ledviny, protože ještě tam to vlastně zasahuje. Takže takhle to vlastně všechno poměrně jednoduše probíhá. Tohle všechno si budete moct pustit klidně třikrát, čtyřikrát, jo? To teďka na poprvé to člověk třeba nechytí. Přesně, jo? Proto to vlastně vysíláme bez diváků, aby si to každý mohl zopakovat, aby to nemusel opakovat Milan teďka. Každý si to může pustit, prozkoumat, prověřit. Je z tohoto velmi tedy spletitého bludiště cesta ven? Samozřejmě, že je cesta ven. Já jsem se pokusil zmapovat ten virus, kompletně zmapovat. Všechno, co o něm víme, díky Číňanům, kteří s tím se to podařilo, a díky tedy SARS-1, tomu původnímu SARS. Mm-hmm. Tohle to se označuje jako SARS-2. Je to ten
teda SARS-CoV-19, ale můžeme říkat SARS-2 nebo nový koronavirus, to už je úplně jedno. A oni jsou si hodně podobně, hodně společného. Tam jde o to, že vlastně my se musíme přitom, na tom počátku bychom se měli zaměřit na dvě věci. Jednak na virus a s ním se vyrovnávat a jednak na náš organismus. Protože ta souhra mezi tím virem a naším organismem vlastně způsobí to, že onemocníme. Uvedu příklad. Ten virus, asi bych to mohl namalovat, by to bylo přehlednější, jestli to půjde. Teď se dá nějak posouvat s tím, nebo už se dá. To se asi dá jedně smazat tohle. Aha, výborně. Půjde to? Jde to, jde to. Zase ty závratě, víš? Ano, ano, vypadá to, že pořád to na ale tebe jde. Ale když to chytím, tak je to vratké. Ano, opřu se o to. Já to velice neuměle se pokusím nakreslit. To znamená, on je takhle kulatý, ten virus. On je RNA virus. A tady je ten obal a z toho obalu takové hroty vychází. A to je po celé té, všude jsou tyhle ty hroty. Proto je to koronavirus. Spike, hroty. A kromě toho jsou tady ještě membrány. Kromě toho obalu. A tyhle ty tři věci, ty představují u toho viru, představují takzvané strukturální proteiny, nefunkční strukturální proteiny. A aby ten virus se navázal na ty buňky, na ty enzymy, já to napíšu, ACE2, tak musím udělat jednu věc. V našem těle je proteáza, která štěpí tenhle ten strukturální S virus, ho štěpí na dvě podjednotky, S1 a S2. A až když se rozštěpí, tak teprve ta S1 se naváže na ACE2. A ta se nejvíc mění, ta mutuje. Protože je to nikoli DNA virus, ale RNA virus. A jaký je rozdíl? Má jeho genom, to znamená, že se můžeme říct si, ty funkční proteiny. Tyhle ty funkční proteiny jsou uloženy v ribonukleové kyselině, nikoli v DNA, DNA. A dělá to totiž to, že jakmile se S1 naváže na tento receptor, vstupní bránu do těla, tak zároveň to S2 udělá další věc, že to S2 udělá, aby ty membrány toho viru splynuly s membránami našich buněk, těch řasinkových nebo těch dendritických dalších, a to DNA, to RNA vstoupí dovnitř. Tím, že to je RNA virus, tak má tu nevýhodu, nebo tu obrovskou výhodu pro něj a pro nás nevýhodu, že DNA se kopíruje poměrně přesně, ale RNA se kopíruje nepřesně. To znamená, on pořád mutuje. On pořád může mutovat. Protože nikdy se neskopíruje úplně přesně a replikuje se nepřesně. Proto je taky tak nebezpečný. A jak tomu zamezit? Ano. Aby nemohl vstoupit, zase všechno smažu. Protože to ty nám tady vysvětluješ, jak onemocnět, ale... Ne. Musíš zmapovat akrylové paty toho viru. Musíš zmapovat... No, já s tím souhlasím, ale to již... Jo, slabá místa. Slabá místa viru. Ano. To znamená, máš dvě možnosti máme. Jedna z těch možností je vyřadit takzvaný katepsin BL, který aktivuje ten S protein viru, ten, kterým se naváže. A pak je tam úplně klíčová věc, nebo to může udělat, TMPR, padne to? Já ti s tím pomůžu, tady něco je. Ty tvoje závratě. No jasně, teď je to ono. TMPR SS2. A to je proteáza, která provede to rozštěpení na S1 a na S2. A tuhle tu proteázu, když vyřadíš, a to už je v našem těle,
Obě ty věci jsou v našem těle. Když ji vyřadíš, no tak v tom momentě vir se neroštěpí a nenaváže se. No a jak to udělat? Na to máš tady celou řadu možností a to je kromě remdesiviru druhá veliká naděje, protože japonský lék Foipan tohle to udělá. S tím pracují Němci, Hoffmann a ostatní. Mm-hmm. To je jedna z možností, jak tohle... Foipan. Foipan. Ano. Není nic, to je starý lék proti rakovině, proti pankreatitidě, dězánětu. To je ověřený lék, osvědčený. Ověřený, starý, prostě mnoho let. Tak jako Antabus. Jo. A s tím to může zastavit. A já tady uvádím byliny, kterýma to lze provést taky. Potom ovšem dojde k těm dalším věcem, že když nezastavíme ho tímhle tím způsobem, tak ho musíme zastavit jinak. On se nám dostane, protože my jsme ho prošvili, nevíme o tom, prostě řekneme si, to nic není, to je prkotina, to je taková maličkost. A tady vidíš ty studii, že můžeš právě působit na angiotenzin konvertázu 2. Vidím to tady. No vidíš, tak to je výborný. Tak. Ano, ano, já to taky vidím. Tak to je skvělý. Tak tím jsme to vyřešili. Tak to máme. Ano, to máme. A teďka zase potřebujeme udělat jednu věc. Když dojde k tomu, že ten vir už se dostal do našeho těla, do našich buněk, tak my potřebujeme posílit ACE2 a potřebujeme udělat to, aby nedošlo poškození RAS systému a tím našich plic a nedošlo k nárůstu AC, který by způsobil poškození našeho srdce. A tady mají ženy větší přednost, protože žen umírá podstatně méně, vůbec se dožívají vyššího věku, protože mají dva chromozomy X. My máme X, Y, takový malinký, ale pro nás klíčový. Že? Jenomže, že máme nějaký problém na tom chromozomu X, to znamená, máme tam nějakou mutaci nebo genetické vypnutí, tak jsme v háji. Když to u těch žen zaskočí ten druhý chromozom a pracuje. A díky tomu jsou na tom v řadě prostě případů daleko lépe. Je to prostě silnější pohlaví. Já nechápu, proč se s náma chtějí zrovnoprávnit, když to by nás chránili. Teď se podívej, taková rýma pro nás je smrtelná nemoc, pro ženy to nic není. Já jsem ani snad nezažil ženu, která by měla rýmu. Žena je hodně velká feministka. A víš proč? To je zase jiná věc, protože zase mají další výhodu. My totiž máme u té získané imunity imunitu TH2. A to je imunita, která dělá jednu věc. Ta likviduje patogeny v mimobuněčném prostoru, extracelulárně. Když to ženy většinou mají imunitu TH1 a ta likviduje patogeny, které proniknou do buňky. A to my neumíme. Věry? My to neumíme. Ale je pár mužů je, jako. Ani nevím, jestli to muži, že? Ale prostě pár jich takových je, prostě, který mají teda, ale zase čím dál víc žen dneska už má TH2. Čím dál víc, jako. To narůstá, ale to je teďka, to není předmětem našeho bádání nebo rozpravy o tom. Tudíž my máme tuhle tu další nevýhodu. Ale tu můžeme velice jednoduše spravit, že použijeme rejši. Rejši je látka, přírodní látka, houba, velice aktivní, leskokolka, která udělá to, že nám změní TH2 na TH1. Rejši se dá na předpis sehnat? Nebo ne, to se na to nepotřebuje předpis. Já se radši ptám, protože já už nevím. Bez problému. Kde rostou rejši? Většinou je to bohužel, je to japonské jméno Čína. Ono, jak říká Lorenzo v Romeo a Julii, tam říká krásnou věc, že na každou nemoc se najde bylina. Si říkal, tam Lukavský skotačil takhle krásně s tím. A říká, a ta bylina se najde tam, kde ta nemoc nejvíc funguje, kde nejvíc se objevila. Mm-hmm. A je zajímavý prostě, že se objevily ty všechny věci jsou právě v oblasti Číny. I když u nás začíná kvést prostě třeba Binka minor, barvínek malý, kolem toho kostela svatého Klimenta nádherně kvete, což je rovněž vynikající bylina, nebo
ty tak, nebo další prostě byliny, které se objevují. Zlatý déšť, to je v Číně, zase se používá plod, tam je to... Zlatý déšť se říká, že je jedovatý. No jistě, no, ale kvete teďka. No ne, a ty říkáš, že by se dal použít? Ne. Tam je to takhle, že já ti to najdu přesně. Pojď nám doporučit nějaké byliny. Ne, to ty byliny tady máš obrovskou spoustu. No právě, mě se jich zdá strašně moc tady. To je badián. Mě překvapil badián. Proč je překvapil badián? No já jsem netušil, že badián by mohl léčit. Protože on se dává do všeho. Badián dáváš do všeho, dáváš do červeného vína. Ano. Ale má tu nevýhodu, že když ho ohřeješ na 40 stupňů, tak ta látka, která léčí, to je kyselina šikimová, tak ta je poškozená, zanikne. Kyseliny šikimové udělali Tamiflu, známý lék proti ptačí chřipce nebo podobně. Takže badián je, ale proto je třeba tinktura, nebo prostě jiný způsob, jak se ho vytvoříš, to znamená to vnitřní alchymie, ale to se týká našich studentů, to jako nebudeme tady vůbec propagovat. Ale badián tři... propagovat můžeme. Badián musíme propagovat, protože... A ta tinktura z badiánu je... Moment, jenom, ano. Některé věci musíme fixovat. Jo, prostě. Jo, z pořádku. Badián tedy tvrdě už vsunuli do vaší paměti. Tak. Badián, plod, kyselina šikimová. Ano, to je... Je to tam. Ale ta se dá koupit třeba na Amazonu nebo tak přímo, jako. Ale stačí, no jistě, s tím se pracuje hodně, ale stačí badián. Když uděláš tinkturu z badiánu, vynikající. Ale nebo tam máme celou... Šalvěj, červenokořená, no, kořen. Je, ano, danšen, to je jenom pár bylin, ženšen, danšen, máte tu koncovku, jsou božské byliny, jsou nejúžasnější byliny, jaký vůbec čínská medicina, tradiční čínská medicina zná. To je bylina, ze kterou prostě bez... Dá se koupit? Dá se dá koupit, samozřejmě u nás, pochopit, spousta lidí s ní pracuje. Teďka mluvíš o tom, jak likvidovat ten S-protein. Já ještě bych odbočil, když mluvím o tradiční čínské medicíně, tak tradiční čínská medicína, ta se dívá vlastně na nemoci trošku jinak. Z toho hlediska, tak jako Hippokrates, jako Galénos, má to jako protiklady, jako nevyrovnanost yin a yang. Že Tao se štěpí na ty dva základní principy, že a ta nevyrovnanost je potom příčinou nemoci, protože z jejich hlediska je tento virus představuje vlhký chlad. A to potřebuješ tedy suché teplo. Jako z tohoto. Ale prostě má to ještě celou řadu dalších faktorů. Je ovšem pravdou, že v Jižní Korea a Itálie, které jsou na stejné rovnoběžce téměř, jako, mají obrovský rozdíl v úmrtnosti. Obrovský. Je to 1:7 snad. A počet obyvatel? Ne. Na to prostě, kolik je nakažených, tak v Itálii umírá v podstatě 7 lidí a tam umírá na ten počet jenom jeden. Není to jenom tím, že to včas podchytili a jsou ukázněni. Tam je ten konfucianismus, ale jiný podobě než ten konfucianismus čínský, který je hrozný. Já jsem taoista samozřejmě, tak to v tomto hlediska, ale tak nebudu kritizovat. Tam jde o to, že oni používají právě svoji variaci, tak jako i Číňani, kteří se vylečili. 80% Číňanů i 80% Korejců se léčí. A lékařím doporučuji právě ty variace bylin z tradiční čínské medicíny. A ta první, taková ta první nejznámější, to, co nejvíc používali, tak to je složení, kde je kořen. Tam je prostě šišák bajkalský kořen, jedna část. Druhá část je zimoles japonský, lomnicera japonika, ale ta je mírně toxická. A pak je tam forzitia sukumsa, ovšem plod, která u nás není k dostání. Ale tím vlastně oni začínali tu terapii. To byla jako ta hlavní prostě věc, kterou používali. A ať můžeš to vzít jako placebo, ale to není placebo. Prostě měli něco, na co se mohli uplout. Měli něco, s čím mohli pracovat. Nebyli prostě vydaný na to. A to se nám teďka používalo, teď, když to bylo. Ano, teďka se používalo. A to je jedna z těch... Pozor, v Číně se zdá, že začíná vracet. Tam ještě není vyhráno.
volají, ale doufejme, že je, ale. A to je prostě ten obrovský rozdíl mezi náma a mezi tím, že jim řekli, stole to zkuste, na tom pracujte, a zejména mladí lidi se z toho rychle dostávali jako bez problémů. Ne mladí, ty jsi uváděl ten příklad. 103 letá. Ano. Sařenka a 101 letý. Tak. Pan Taj. To byly docela zajímavé zprávy, to jste asi zachytili, že se vyléčili i lidi tohoto věku. 103 letá stařenka po 6 dnech léčby, přivezená ve velmi zbědovaném stavu, zotavila se za 6 dnů, což jsou takové ty zprávy, které docela je dobré taky zachytávat, kromě těch, kterých je... Naděje, samozřejmě. A co teda, tohle je strašně tady složitý, Milane, tady je mnoho... Takhle. Je to na stránkách Mandaly, tam si to lidi můžou přečíst. Samozřejmě můžu se rozhodnout. Ano, můžu se rozhodnout, prostě Mandala Praha, že jo. Můžu se rozhodnout, co použiju nebo nepoužiju. Samozřejmě tohle to je už detailní. Oni můžou ideálně potom to frontální, ten frontální útok na tenhle vír nebo protiútok, který potom je na tom závěru, pokud jde o ty tinktury, a nebo pokud jde, když by to vyšlo, antabus. Tady to je prostě vždycky to slabé místo viru. Tohle to platí pro ten počátek, prevence. Ano. Aby ten virus nepronikl do těla a nepoškodil nás. To znamená, pracuješ, jednak likviduješ ten vir pomocí imunitního systému, který můžeš stimulovat, a zároveň vypínáš kat BL, katepsin BL, a vypínáš prostě TMPRSS2, jako to je důležitý. Ale kromě toho... Vidím tady i podběl květ. Ano, podběl květ je úžasný, naprosto úžasný. On se sice nesmí používat, ale naši lidi ho zakázáno. No, strašný. Zakázáno. Jako já? To je totiž zadarmo, to není ani levný. Ne. Všechny francouzské lékárny od středověku měly podběl květ jako na tom, jako na erbu. My jako děti, za mých let, když jsem byl v městečku, tam nebyla vůbec lékárna. Tam byl, přesvědčeno byli nama. A podběl květ, to byla jedna prostě na všechny chřipky a tyhle ty, jako klíčová bylina, bezčerný plod, že, a tak dále. To byly klíčové byliny, které se prostě používaly, těmi jsme se uzdravovali, vůbec jsme to nějak jako nebrali, rodiče taky, maminka se vždycky natrala bezinky, nás udělala z toho prostě zavařeninu, otec víno, a pak každý prostě něco podle svého prostě, a fungoval to nádherně. Ale kdysi se stalo to, že se protože ty byliny je třeba dostat pryč, aby nekonkurovaly prostě chemickým lékům, tak jedna narkomanka, která údajně vypila hrneček čaje z podběru květu, nějak vážně onemocněla, a tak se zakázala. Neplatí v Americe, to platí jenom v Evropě. Čili jedna narkomanka? Jedna narkomanka v Anglii, jako příklad, jako vypila, to už je moc let, to je vážně. Vážně. No. To je lepší než malá vizita. To je daleko lepší. Je jedna narkomanka lepší. Vypila no. Hrneček pod běl květ. A už se zakázalo. Nebo prostě můžeš krmit králíky tak dlouho prostě nějakou bylinu až cipnou. Protože ta bylina nestačí. Řekne se, no vidíte. Že byliny jsou úžasné, ale to teďka není. To není taky tady doporučuješ černý... dokonce plné červené víno. No plné červené víno použiju. Na všechny fáze jsem si všiml. No, tam je úžasná látka, to doporučuju po večeři. Po večeři prostě aspoň 2 deci plného červeného vína, pokud má látku, která se jmenuje pineacetol. Jak to poznám, že to má? No to prostě... To je hodně komplikovaný. My si to můžeme otestovat. Počkej, to je napsáno pice a tanol. Ano, přesně tak. Řekl pineace. Promiň, omlouvám se, pice a tanol. Je to, ale co ti řeknu přesně, je to dimetyl resveratrolu. Je to metabolit resveratrolu. A jak poznám, že to v tom víně je? Je plný to víno. Má úžasnou chuť. Je to svaté papale. Že nesmí to být řídké, nesmí to být střední, musí být full body, plný prostě, a to funguje. A to zase s tím antabusem nejde úplně k sobě. Ale pozor, to teďka to je něco jiného, antabus je jiný příběh. No já vím, ale že aby to člověk nepoplet všechno, no ne, chápeš to, znáš lidi, budou horliví.
Všechno si to přečtou najednou a teď to všechno najednou použijou. A to jim pak nebude dobře, milé. Ten nebude dobře, ale pozor, ten antabus nedostanou, ten dostanou v nemocnici. Ten to je pravda, to je pravda. Tomu se nedostanou. A ten jim to víno vyřadí vlastně sám od sebe. Ano, a potom, až se vrátí, až se uzdraví, no tak potom je to jiný příběh. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že antabus je tak levnej, ano, tak čekáme na nějaký příběh podobný té narkomance. Aby někdo se, víš, nevypil hrnek antabusu a... Já si myslím, že takhle nějak to asi bude. Ale antabus celkem se používá, to je taková ověřená věc. Ano, protože to běží, už se nedá zastavit. To už je rozběhnutý. Ten se prověří. To je rozběhnutý. Antabus ano, alkohol ne. Není nic jiného prostě na to, aby vlastně... No je kudzu, Číňané mají kudzu, puerarin, který působí obdobně. Ale není to jako antabus, ten taky ti udělá, že zvrací, že se ti vlastně ten acetaldehyd neodbourává. No. Ale tady zvracet nebudeš v tom případě. Ne, protože tady ty v té nemocnici žádný plný červený víno nedostaneš. Mm-hmm. Nepředpokládám, že by v našich nemocnicích servírovali k večeři červené víno. Bylo by to úžasný teda. Bylo by to úžasný. No. Ale... Já jsem si to představil úplně neuvěřitelně. Jako opravdu takový klidnou tu situaci, ta nemocnice... A tam už se těší všichni. A každý by jako, nikdo by nechtěl umřít, protože by se těšil, že ještě ten další večer bude to skvělé víno. Všichni by se drželi, chtěli by ještě na tu další chuť. A tam by byly ty číše a teď by si tam všichni připili. Ti lékaři s těmi tedy pacienty. A jako Italové na balkoně přijeli Santa Lucia. Já jsem koukal na ty Italy, to je docela hezky, oni jak nemůžou ven z těch bytů, tak stojí na balkónech těch nádvoří takový a hrajou na nástroje a zpívají si spolu. Zpívají zborově. Ale ta Dolce Vita se mění na Vita Amara. Vita Amara. Vita Amara. A k tomu nesmíme my dospět. A pak jsem si všiml, Milane, že tady hodně doporučuješ růži. Kterou? Růži květ? Anebo... Skalní růže, nať. Skalní růže, nať. To je úplně odlišné. Růže květ? Růže květ. No ty potřebuješ v podstatě na ten komplexní, na ten komplexní blinný protokol potřebuješ vlastně, aby to zasahovalo do všech sfér. Hmm. To znamená, aby tam byla zahrnutá geosféra, protože tam koloidní zlato, který se nesmí. Nesmí se? Nesmí se brýt vnitřně. A co se s ním dělá? Koukáš na něj? A když se nikdo nedívá, napiješ se? Já už jsem ho pil dávno, než se zakázalo a udělal mi velice dobře. Ono otvírá třetí oko, jako není to špatná věc, ale nesmíš víc, tak jak ty a tři, proč se nesmí? Nesmí se prostě. Oni se bojí, že by se tím otrál. Někdo vypil toho hrnek? Kdyby jsi vypil hrnek, tak je to špatný, no. Ale když to vezmeš 3 kapky, 5 kapek, ale já to nesmím doporučovat, je to zakázané. Nedoporučuju. Snad umíme číst jenom, mezi řádky. Ano, dobře. My vám to prostě nedoporučujeme. Nedoporučuju to z důvodu zákona. A teďka máš prostě další věc, geosféra. Teď máš další sféru, to je biosféra. To jsou rostliny. Tak tam máš buď skalní růži nať, protože to je list nať, anebo tam můžeš dát Andrographis paniculata, to je taky vynikající bylina z Ayurvedy, u nás je sežené právenka latnata. Právenka latnata. Právenka latnata, takový ten název, Andrographis paniculata je ono, prostě to je přesný. A potom můžeš jít dál, můžeš do noosféry, do té vyšší sféry, už duchovní téměř, prostě nebo duchovní přímo, kde jsou květy. A to je růže, ideálně planá růže, sama šípková růže, ale tam není tak dostání, tak můžeš použít normální růži a pak můžeš jít tomu nejvyššímu a to je danšen. Danšen. To je ten šalvěj? Šen je v podstatě božský. Ano, šalvěj černokořená neboli danšen. To je taky skoro ve všech těch případech. No, to je absolutně klíčová bylina. Absolutně klíčová. Mm-hmm. To prostě funguje úžasně. Ale abychom se ještě vrátili k takovému, jestli teďka ještě můžu, jasně, takovému prostě tomu základu, že když zjistíme, že už jsme nakaženi, že už to všechno běží, když už víme, že máme v těle tu RNA viru, toho vira, ten genom virový, tak můžeme pokračovat jinak. Už nepracujeme s těma strukturálními proteiny viru, ale se zaměříš na nestrukturální. To znamená ten genom. A tam prostě máš několik důležitých věcí. Ten vir totiž, když vstoupí ten genom, tak vytvoří takzvané polyproteiny 2. A ty polyproteiny, aby se ten vir mohl replikovat, musí být nastříhány. Musí je něco nastříhat.
A nastříhají je dvě proteázy toho viru. A to je hlavní proteáza, která se označuje jako 3CLPRO, anebo papajinu obdobná proteáza. A současný výzkum se zaměřil, už od roku 2003, se zaměřil právě na tuto hlavní proteázu. A to je obrovsky prozkoumaná, protože tyhle ty proteázy nemutují zatím. Nemutují. Tudíž na nich můžeš pracovat. A zjistili právě, že oni začali používat při těch testech kanabinoidy, začali používat terpentonoidy a další věci, potom herbacitin, to korici, ty pracují s rodiolou, hodně to určitě velice používali, který právě likvidují tu hlavní proteázu. A když likviduješ tu hlavní proteázu, tak ten vir nemůže nastříhat na šatičky těm svým potomkům, který by se vyvalili, prostě rozervali by ti buňku, z nimi si vytvořili membránu a dál by běželi do světa. A nebo můžeš zlikvidovat tu papajinu obdobnou proteázu, která dělá podobnou věc. A když to nestihneš, tak máš pořád šanci, protože největší slabina toho viru z tohoto hlediska, těch nestrukturálních proteinů, je ta hlavní proteáza. Ale pak je tam ještě další, která se říká RNA replikáza. A tu likviduje právě remdesivir. To je právě ten nový lék, který se skutečně nový, on je starý, on se používal proti ebole, tam se nepovedl, ale ukazuje se, že by proti starému SARS-1, který už zanikl, ale i proti MERS, tam funguje velice dobře, ten je pořád od roku 2012 na tom středním východě, a je tam teplo a daří se mu výborně, je strašně hroznej, to je přes ty velbloudy. A pak je tam právě, by měl působit i na tuto replikázu a měl by ji zlikvidovat. Takže remdesivir. Ano, remdesivir. A ten se dá si nechat předepsat? Ne, nejde, to ještě vůbec není, ten ještě není schválený. To je ten právě lék, který zkouší těch 400 Američanů. V Číně ho vyzkoušeli, bo Čína nevíme nic moc přesně. Ty ho zkoušeli a řekli, že ani nebudou platit, že nebudou platit za to nic a že je výjimečný stav a že prostě ať to zaplatíme my. Ovšem my bychom platili jak mourovatý samozřejmě, kdyby se začal používat. Jako. Ať jsme ho vymysleli v podstatě. Mm-hmm. Protože my na to nemáme, na ty zkoušky na těch 10 milionů, takže všechno, co holí a další vymyslel, se musí prodat prostě. Aha. Z toho je pár korun, že jo, který běží, ale ten hlavní zisk se potom sklidí tam, kde prostě... Kde se udělali ty studie, ty hlavně. Ty. Takže ten remdesivir je jednou z největších nadějí. A to je další právě slabina, druhá hlavní slabina, potom, ze kterou se můžeš... No a když nemáš remdesivir, tak co můžeš nasadit? Zbylin, tady to máš všechno popsaný. No já se ptám, ale tak, ano, ty, já to mám takhle, popsaný a to tam nikdo nevidí. Já, ano, máš pravdu. Teď to znamená, uvažuji, že ano, taky to sledují posluchači. Já bych mohli teďka stejně toho vypustí. Můžou se podívat právě na tom, tam je to všechno podrobně napsané, když se podívají na náš. No, ale takhle, jako, když to povídáš, tak já si to tak rovnám taky v hlavě. Takže tu hlavní proteázu pořád je ten danšen, šalvě červenokořená. Danšen drží všechno. Funguje tam i ženšen v tomto případě. I ta právenka latnatá, to je ten andokrát. A ta se dá sehnat? Právě? To se běží dá sehnat. Jo? Ona roste v Himalajích, tam je úžasná. Já mám samozřejmě z Indie, ale u nás oni pěstují v květináček, to není úplně ono, ale běžně se u nás sežené. A nebo potom je úžasná skalní růženať, Cistus incanus, ta je prostě, to je jedna z nejlepších a jedno z nejlepších antivirotik, co u nás jako je. A opět šišák bajkalský. Ten je skoro na všechno. Ten taky drží. A plné červené víno. A potom... My pijeme čaj. No dobře, můžeš ho lepit potom. My nejsme totiž po večeři. Ano, no to je nesmíš nalačno. Nalačno ne. No červené víno nalačno, ne? Ne. Takhle, poledne zelený čaj, my máme poledne v podstatě. Ano. A pak, až přijde ten večer, ten pravý večer, až to skončí všechno, no tak pak plné červené víno. Takže naděje tu je. No jistě. A je někdo, prosím tě, ty jsi říkal, my, než jsme začali, že už nějací lidé se tím... To nemůžu, ano. Můžeme to říct, jsou nějací tři přátelé. Nebo? Ano, z naší školy prostě tam došlo prostě k evidentnímu prostě povolání.
přenosu a použili teda, měli naštěstí, ty už měli připravený, protože to dlouho, prostě to všechno o tom povídám, měli připravený ty tinktury a jsou, začali kašlat, byl blbě, ale teď jsou dobrý, teď jsou dobrý. Mm-hmm. A to neříkám, to je prostě strana. Nepočkej, tak zase se to říct musí, když se to daří. No, je to jenom 5 lidí, že jo, ale funguje to zcela určitě. Tohle to je empiricky ověřený. Mm-hmm. To je empiricky. Teďka ovšem je teď nejdůležitější vůbec věc. Ta smrtelná, ta hrozná, to, co vlastně na co umře největší počet lidí, je potom ten septický šok. To je ten hyperzánět, ke kterému dochází. On se nazývá HMGB1, ten hyperzánět, protože dojde k té cytokinové bouři. Dojde k tomu, že se náš imunitní systém utrne z řetězu v té závěrečné fáze. Předtím je slabý, nefunguje, a teď se utrne z řetězu a zaútočí na nás, zaútočí na ty oslabené orgány. To se týká skoro všech lidí s výjimkou dětí pod 14 let. Mm-hmm. Tam prostě ty orgány jsou tak dobrý, že to vydrží. Prostě tam se v podstatě nic nestane. A furt jsou prostě, tam je chvilku 40 a tak dále, ty horečky, oni to prostě zvládají, tam je zaplať pánbu, to je úžasný. I když nevíme a znáší se otázka, jak je to může poznamenat, to se neví, že jo. A opět šalvěj červenokořená. No samozřejmě, samozřejmě, to je adaptogen, on ti usměrní, některé ty bliny jsou pleiotropní, mají obrovskou spoustu účinků, že má směry a ty jsou právě... Takže ten Dunshan, s tím se nespleteme. Ano, tím se nikdy nespleteš, protože ten patří mezi těch necelých 10 hlavních bylin, se kterýma 2000 let tradiční čínská medicina pracuje. A tam jde o to, že ty potřebuješ sundat ten zánět. Teď ho musíš dát dolů. A to můžeš dělat pomocí dančenu, pomocí šalvěje červenokořené, lékořice kořenu, tam je ten glycyrrhizin, anděliky čínské, epigallocatechinu granátu, to znamená, to je extrakt, to se dá koupit běžně jako potravinový doplněk ze zeleného čaje. EGCG, jo. Ano, epigallocatechin granát jako, a potom kvercetin. Kvercetin. Ono ještě... A to nebudu vůbec říkat, on na ty plíce výborný nikotin, ale ne z kouření, že jo? Ne z cigaret, protože to tam nic. Tohle to je tak další věc, protože tady je největší nebezpečí. Mm-hmm. Na to se umírá. Ano. Tak. No tak. Tady vidím na závěr jeden z mnoha možných protokolů, ano, zahrnujících prevenci. Je ten Dunshan, šelvě, tinktura teda z Dunshanu, tinktura z bariánu z plodu, případně kyselina šikimová, tinktura ze skalní růže, nať, případně tinktura, tady je latinské slovo, které nevyslovím, tinktura z růže květ, nemůžeme doporučit polovní zlato, nemůžeme. Nemůžeme, ne, nedoporučujeme. Samozřejmě. A taky tady doporučuješ tu lžičku kokosového oleje. Takhle, a někde jsem tam viděl i olivový olej, někde jsem ho tam... Taky, ano, kyselina oleánová. Uh-huh. Ale tam jde o to, že je to vlastně obalený vir. Uh-huh. A jak jsou obalené viry, tak ten kokosový olej je schopen je narušit ty obalové. Speciálně kokosový olej. Jedině kokosový olej, uh-huh, nic jiného. Ale na druhé straně je to slabé. Na běžné prostě takové běžné bakterie to zapůsobí. A na to, ale poškodí ho to. Poškodí ho to. A potom ty můžeš udělat jednu věc prostě. Já si dělám vždycky ráno, si dám po žičce, ale to bude dlouho kokosu, si dám teďka výjimečně nápoj čínských modrců. To je v podstatě slzovka. To se a to, co to je? To se někde koupí? Ano, se běžně koupí. I v lékárnách některých to mají. Já to zkoušel u nás tam. No, tak to asi ne. To asi... Nápoj čínských mudrců. Nápoj čínských mrduců. Ale ne mrduců. Ale možná, že nápoj čínských mrduců je. To má koule. To není ten... To dojde, projde, vždycky na tě dojde. Prostě. Milane, zase tě to doběhlo, to tvoje, ten tvůj štír. Štír tě doběh. Štír je hrozný. Štír je prostě strašný. Ale ty ještě můžeš potom použít před tím jídlem, třeba před obědem, koriolus, což je strašně silná, vynikající houba, houba ze čínská. A to koupím někde? Koupíš, ano, koupíš pro psa. No, teď už musím říkat, že to je pro psa. Teďka, ne, že tam budeš mít většinou, že to je pro psa, protože bylo období, to je silný protirakovinový lék, kdy byl u nás, na Slovensku třeba ne, u nás byl zakázaný, mm-hmm, takže ho udělali, představ si, jak nezodpovědní jsou ty lidi, pro psy. Udělali jako pro psy.
A lidi chodili a kupovali to a jedli to. Teďka už můžeš, bez problému. A nebo amalaky. Amalaky. Amalaky, to je ten indický angreš, to má vysoký množství právě vitaminu C, ale především... Ale v jakém množství se to má, aby to, znáš to, člověk to chce přehánět, najednou budou lidi popíjet litry. Ne, to nesmíš. A do toho narkomanka si toho dá celý hrnek a jsme ztracený úplně. Právě studenti, ke kterým jsem se já původně obracil, ty se umí otestovat. Mm-hmm. Tady se musí dát vodát. Umírně nejvodát. Ale tak prostě, tak jako, prostě ližičku, dvě, tři, pár kapek. Tak, ano. Amalaky, to můžeš snít, co sníš, jo. To nevadí. A koriolus? Koriolus mírně. Mírně. Ale ví, úžasný. A nesmí dohromady. Myslíš, že by to bylo to? Oni nejdou dohromady. Přiměřeně. Tak. Přiměřeně. Zopakujeme si přiměřeně. Pojďme. To je důležité, přiměřeně. Přiměřeně. Hrnečku dost. Tak. Přiměřeně. Bohatka. Tak vlastně, tak jsme to asi prošli, viď, Milane, no. To, co jsme potřebovali. Je to tak složitý? Není to složitý. No ne, pro tebe ne. Neprve. Protože ty to leta studuješ. No tohle nestuduji leta, tohle teprve, jak se objevil ten... No ne, tohle to leta, ale... No tak genetiku, všechno, ty všechny pochody. Pluralitní vědomí, potřebuješ prostě pluralitu všech těch věcí, dát to dohromady a pak z toho udělat závěr. Nemůže vlastně z toho být i paranoia? Ne, tohle ne, protože... Ne, to já se ale, tam, kvůli takhle, Pěrově, jo, je takhle, studii, to, že víš, že, by te, že takový ti lidi, jak už potom tak všechno přiměřeně, no, už nikdo neví, co... Ano, vlastně, kdykoliv dochází k změně vlastně té struktury vědomí, to znamená, když končí mentálně racionální vědomí, které zatím dominuje většině lidí a přechází na to pluralitní, tak to pluralitní má, každý to vědomí má spoustu slabých a dobrých stránek. Na tom počátku má celou řadu prostě chyb. A dá se říct, jako prostě tam máš potom, já nevím, takové ty úžasné hodnoty jako záchodky pro různá pohlaví a tak, jako klíčové hodnoty, že jo? No ty v tom pluralitním vědomím teď to vidí jako ten intersekcionismus a tak dále. Nicméně, tato mezní situace začne ukazovat, kde jsou pravý hodnoty, co jsou to pravý hodnoty. Že to není zakřivení banánů, ale že jsou, že to je láska. Láska za času koronaviru, kdybychom měli mluvit o Markézovi. Promiň, ale ty si to řekl a já tady představ si, jaká mi přišla SMS-ka dneska. No. A tam bylo napsáno toto. Není nic, co by láska nevyřešila. To neznamená, že se musíme nechat zneužívat. Znamená to, že láska k sobě i druhým je vždycky řešení. Není člověk, kterého by láska nemohla vyléčit. Není duše, kterou by láska nemohla spasit. Ve skutečnosti není co zachraňovat, neboť láska je totéž, co každá duše. A když duši druhého dáte to, čím je, vracíte ji sobě samé. Přijmej druhé stejně, jako bys přijímal mě, neboť když přijímáš druhé, přijímáš mě. Přijmej celý svět, neboť celý svět připomíná to, čím jsem. Nic a nikoho neodmítej. Zatímco jsi na tomto světě a svět je v tobě, pamatuj, že jsi větší než svět. Ty jsi jeho tvůrcem, neboť vytváříš svou realitu tak jistě, jako ji vnímáš. Stejně jako já, jsi zároveň stvořitelem i stvořením. To mi dneska přišlo. No vidíš. Co píšou lidi? Nebo Bůh ví. A to je hezký. No je? To je moc hezký. Proto, jak jsi to řekl, to slovo, tak mě se to tady zaktivoval ten papír. No ne, je to tak. Ale tak to je. Celé to zastavení, celé to, co nastává. A setkávání. Najednou někdo volá, říká mi, hele, ty teďka asi máš taky volno, tak nesejdem se, protože už jsme to dlouho nestihli. Pořád jsme si to slibovali. A najednou dochází k těm setkáváním a člověk má čas se setkat i se sebou a prozkoumat, jak je to s tím životem, to, o čem mluvil Pierre, jestli chci žít nebo nechci, protože možná, že hodně lidí už ten život nebavil. Možná, že život
Já mně se líbí Redfield v Celestinském proroctví. Tam vysvětluje ten jeden, myslím, že ten mnich vysvětluje tomu autorovi, co jsou ty viry. A on říká, no oni mají úkol vlastně likvidovat ty mrtvoly. A pak, když ten člověk nevyzařuje život, tak oni na něj jdou. To mě docela přišlo. Do jistý míry, to je jako lev prostě. Vždycky tu antilopu, co je zraněná, co nemůže běžet, tak vlastně dá. Cíveme. Ale tady ten velký rozdíl v tom, že my nejsme antilopy. Mm-hmm. Že tady je spousta prostě úžasných starých lidí, když fyzis už je snadno zranitelná, mm-hmm. a ty musíme ochránit. Mm-hmm. O ty se musíme postarat. Jako. Ano. A další věc, teda, minule jsme tu mluvili o té rozpolcenosti obrovské. Že v podstatě každý národ teďka jsou dvě skupiny, které spolu bojují, ale jim prostě jdou proti sobě. A zdá se, že se to konečně začíná sjednocovat. Hmm. Že víme, že všichni musíme táhnout za jeden pro vás. Jak říká Machar, a teď to říká i ex-prezident Klaus, jako, že není čas na nějaké sváry. Že tady je běžný konflikty. Že ten konflikt, který je nadřazený, je konflikt mezi životem a smrtí. Hmm. A ty všechny ostatní konflikty jsou nepodstatné. Bledno, není to důležité, musíme se spojit. Musím každý udělat, každým z nás vlastně ten existenciální stav, ta mezní situace probouzí schopnosti, které on má. Každý má jiné ty schopnosti a je třeba, abychom je dali do služeb vlastně celého národa, celé vlasti. Já jsem třeba přesvědčený, že vlastně každý člověk, že jsme stvořeni tak, abychom zvládli jakoukoliv situaci, ve které se ocitneme. Že tam není nějaká chyba, že bychom byli vrženi do situací, které jsou nad naše síly. Ale, a to jsem právě myslel tou mrtvolností, já jsem tím myslel mentální mrtvolnost, tu nechuť žít, tu apatii, takovou tu jako to odevzdání takovým tím, a já už stejně, víš co, tady možná, kdyby to skončilo, bylo by to lepší než tohleto, jo? Takový to žití vlastně prapodivný, kdy člověk už vlastně ti vysvětluje, že žije už jenom kvůli těm dětem, nebo kvůli tamtomu. Vždycky žijeme kvůli něčemu. No já vím, ale je to vyřešeno takovým tím, jako, že to je zástupný. A že možná tato situace nás znova vrací do toho, jak si plně se konfrontovat s tou otázkou, jestli chci žít. Ano, přesně tak. Hemingway, tváří tvář smrti, teprve vyjevíš, co v tobě je. Tak, to nebyla špatná malá vizita. No, špatná snad nebyla. To záleží na tom, jaký přinese účinky. Je zajímavý, že je 9 hodin. To je čas, kdy končíváme malou vizitu. No. Přesně většinou nám to tak vychází. Přesně ačkoliv ty hodinky nesledujeme, tak se většinou stane ta vlna, ten rytmus, prostě trvá těch 1,5 hodinky a končíváme okolo 9. Tak jsme mě napadla k tomu jenom jedna věc, je vlastně, nevím do jaký míry je vůbec podstatná, ale když takhle koukám, co vysílá ta televize, jo, tak jsem si všiml, myslím ta státní, jo, tak jsem si všiml, jako by tam ten hlavní z mýho pohledu nevědomý, neříkám, že to je strategie, jo, ale to, co se tam děje nevědomně, z toho já mám pocit, že to slouží jako snížení vibrace, to znamená vlastně vyvolávání strachu. A zdálo se mi, že by bylo velmi žádoucí, kdyby vedle tohohle toho tam bylo ještě nějaký takový okno nebo prostě prostor pro zamyšlení tohohle typu. Jo. A možná, že v jistém smyslu i pro to nový paradigma je charakteristický, že tohle se teďka děje takhle, že si to děláme my vlastně, bez nějaký státní kurately a bez nějaký organizovanosti. Jo? Že mně se osobně zdá, že pokud přijde skutečná změna, jakože ji asi vnímáme všichni, tak ona přijde od jednotlivců a ne od organizací. Takže se mi zdá i tohle vlastně jako příznačný a symptomatický. Já bych měl určité řešení, že by moderátor ve státní televizi měl tuto košili. A už si myslím, že to by samo už osobně... V tom momentě bych se, já už nemám televizi asi 7 let, takže v tom momentě bych, kdyby měl takovou košili, tak si ji znova pořídím. Takže ty vlastně ani nesleduješ televizi, ty ani nevíš, o čem pěr. Já nesleduji. Ale asi tě to nepřekvapuje, že jo? Ne, nepřekvapuje, to je úplně jasný, to prostě... Já taky sleduju málo, přiznám se, že to moc
No prostě já na tu televizi taky nějak nekoukám. Zahledl jsem něco, ale spíš na, když jsem koukal na zprávy. Na iPadu a tam něco, všechno. No. Tam něco člověk vidí. Ale jsou tam, totiž tam je nejzajímavější jedna věc, že zprávy jsou všeho typu. To mi zase zaujalo, že máš od těch zpráv, které jsou velmi jakoby výhružný nebo beznadějný, vedle toho máš takové zprávy, většinou lehký průběh, většina lidí se uzdravila, dostáváš vlastně všechny typy informací a domnívám se, že právě na každém člověku, jak si to přebere. Ale zajímavé je, že tam jsou všechny. To mě totiž docela zaujalo, že najednou 103letá Číňanka se uzdravila, objeví se to tam, nebo někdo tam říká, kdo je v nemocnici, nebojte se, zvládám, to je to dobrý. Vedle toho někdo umře, samozřejmě to tak je, ale to, na této planetě někdo umírá každé 4 vteřiny, každé 3 vteřiny. Pořád někdo umírá, pořád. Cicero, dum spiro, spero, dokud dýchám, doufám. Žádný lasciate omne speranza, zanechte vši naděje, žádné takové. No jistě. No? Ten nápis nad Danteho peklem totiž. No kej. Lasciate omne speranza, zanechte vši naděje. A to je no tak peklem. Ono zase z jistého hlediska je to tak krajní tedy výzva, že to se snad nedá přijmout. A možná bychom mohli citovat ještě ten, já ho mám teda hodně rád, ať vzýván či nevzýván, duch je přítomen vždy. Tak, ano. Přesně tak. Minule, když jsme tady seděli, tak Milan dal tu Zenovou, co chybí tomuto okamžiku. Ano. Všude, kde jste tři, jsem s vámi. A jak říkal Tertullianus, stačí i dva, stačí jeden. Vás stačí žádný. Dum spiro, spero. To jsme se vůbec nebavili o kosmických aspektech celé situace. To až někdy jindy. Za 14 dní, za 3 týdny. Uvidíme. Až uplyne karanténa. Zkusíme-li antabus. Nalaďte si každý svou karanténu. Máš na závěr nějaký vtip, Milane? No mám, mám. To ještě se váže na černou smrt. Je to zase takový obrázek, kde maminka, myš, malý synáček, přichází malá myška a říká, paní Kovalská, pustíte dneska večer Jindru ven, aby mohl roznášet mor. To je humor. Ale vraťte se, děti, včas. Včas k večeři. A po večeři dvě deci červeného. Plného. Plného. Žádná řidina. Vzpomínáš na starý časy. Svíčka. Červený. Jo, jasně, ale to bylo alžírské víno. Dneska už jsou vykácený. Hmm. To bylo z Alžíru. Opravdu? Hmm. Proto bylo dobrý. No bylo. Člověk se nemusel nějak jako složitě rozhodovat. No, no, ještě bykaver tuším, ne, že býval. Medvědí krev. Víš, mě bylo 12. Já jsem na to koukal za Vejlohou. A místo Tesavely šumavské byliné. Vzpomínáš? Tesavella. Místo vermutu. Všechno se dalo nahradit.
Tomu se říkalo Fadějev, vermut s rumem, protože na to umřel Fadějev, tomu zničilo játra. Vermut s rumem. Fadějev. Nafta? Fernet s mysliveckou. Bílý medvěd? Magische Auge. Bílý medvěd, co to bylo? To bylo nějaký... Vodka se šampaňským. Vodka se šampaňským. Hnědý medvěd, arménský koňák a šampaňské. Hrozný věci, strašný věci. Šavle meče. Semafor. Mozek. Magische Auge. To byly časy. Já jsem nedávno uviděl nějaké brněnské prodejně v restauraci, tedy to už je dávno, protože bylo otevřeno. Tam bylo mezi nápoji míchanými bylo sperma. Bylo sperma. Neboj, otevřeno bude. Jen je krásný Boris Grebenčikov, ruský buddhista, zpíval. Mášo, nepláč, solnce vzajdot. A Leonid Andrejev. Nebeský Jeruzalém, ti běž dot. A Leonid Andrejev a jeho věta ve světle zapadajícího slunce byla naše věznice překrásná. A Mášo, neplač, solnce vzajdot. Solněčný kruh, nebova kruh, je to rysunok malčíšky. Narysoval on na ryské, i podpisal v ugalke. Už věk dá mu dět solnce, už věk dá mu dět něba, už věk dá mu dět máma, už věk dá budu já. A tohle... A je to v rozhlase. Totiž tohle já znám nahrávku, kdy to zpívá Valentina Tereškovová a sbor sovětských komsomolců. Já myslím, donských kozáků. Ne, solo zpívá Valentina, solniční klub a sbor potom zpívá ty komsomolci. A mě teda vždycky chyběla verze s tou Aťkou, ta Aťka, taková ta malinká. Ta to měla zaspívat. Nějakým sborem. Nějaký naklonovat a prostě, že by to dala jako s Alexandrovcema třeba dohromady. A solo by měl strýček Jedlička. A Štěpánka Haničince, aby k tomu tančila. To by byly časy. No. Kamandír Čapájev, člověče, to znáš ty vtipy, ty už to doufám, že jsi to vypnutý. Já nevím, co tam dělají. Já bych to nevypnul. Já bych nevěřil, že je to vypnutý. Nevěřil. Já to nebudu ti říkat. Jako. Ne. Škoda, můžu. Škoda. V těch dla rodinu těžolý čas, jak se říká, existovala obrovská spousta vtipů, kde hrál hlavní roli Kamandír Čapájev, Věrný Vaska a Kulmečice Anka. To vůbec nevím. No to mi nepamatuje. To jo, ty jsi přece jen skoro dvakrát tak starý jako my. No tak to bylo tak, že třeba Kamandír Čapájev na svém koni cvala někde prostě bojuje s bílými a s Čechy, Běločechy a tak dál. A Vaska s Kulmečicí Ankou v křovíčku, víš, co dělají. No, ale náhle... Krátí si dlouhou chvíli. Ano, krátí, náhle slyší Vaska cval Čapájeva koně. A Čapájev už je blízko. V tom momentě Anka se otočí, odvalí, jdou do křovin, někam až k řece. A Vaska na jí si sedne a předstírá, že koná potřebu. Kamandír Čapájev přijde, se skočí z koně, ale je to starý rozvědčík. Něco se mu nezná. Dívá se a vidí pod Vaskou zaječí bobky. Říká, co tu děláš? Seru, soudru, kamadíre. Ale to jsou zaječí bobky. Vaska vyskočí, salutuje, říká. V barbě s bílými, jak tak pazvěril sa. No. A pak jeden smutnější, to už je po poslední jenom. Sedí Kamandír Čapájev, pije vodku, Vaska prostě tam sedí, pije vodku.
A Vaska říká, kamaděr Čapájev, ty všechno víš, všechno znáš. No, skaži mi, co je to taká neutronová bomba? Kamaděr Čapájev se zadumá, zapřemýšlí a říká, Vasko, představ si krásné plaščátě, rudé náměstí. Všude, kam se podíváš, butýlka vodky vedle butýlky. A nikdo ji nepije. Ale to je vlastně ten kamarník. Čím jsme měli ukončit korona. Kamandír Čapájev, to je vlastně nějaký Chuck Norris. Ano, ano, přesně, přesně. Tenhle, jo, své doby. To se totiž vyprávilo, že on taky chytil koronavirus. Jo. Ale přišlo mu holí to, jak ho zase pustil. Ty Američani jsou hrozně sentimentální. To kamandír Čapájev. No. Ten by ho nepustil. Ten by ho nepustil, ne. Neby vnal na gán. Ten by mu dal na frak. Tak kluci, no. Já vám ještě něco řeknu. Mně ještě přišel e-mail. A to je od člověka, který žije v Číně, ale je to Čech. A on mi tady do toho e-mailu, kde celkem jako napsal, že to tam nějak z jeho pohledu bylo zvládnutý, tak mi tady napsal báseň. Ale nevím, jestli ji stvořil on, protože on napsal zkoušíme stát, dvojsmysl zkoušíme stát a v závorce je od nikoho pro někoho. A on říká, zkoušíme stát na zlomených nohou. Síla svalu nestačí, když nemá oporu v kostech. Oblečení do paragrafů, chránění zákony, prcháme po papírových mostech a pod nohama nám hoří matka země. Lžící na polévku pojídáme čas. Na každé vědomé myšlence hledá rozum chybu či kas. Snad rok hlodavce vše rozryje a zboří. A ticho v mysli uhasí, co hoří. Lidské srdce je červený kůň, co běží. Něco ho splašilo, zastavíš jej stěží. Chceme víc, ale víc už není. Život v blahobytu je iluze snění. Noc bude patřit navždy hvězdám, tak jako nebi slunce a měsíc. Štěstí nenajdeš u Apolináře. Nic nepomohou slova velké ráže. Raději si lehni do stínu stromů a uč se člověče naslouchat, růst a žít. Dál zkoušíme stát na zlomených nohou. V hypnotickém stavu opojení touhou, v prostoru vesmíru jsme otiskem v písku, který smyje voda, rozfouká vítr, vysuší slunce a hlasitou frekvenci srdce překryje ticho a noc. Od nikoho pro někoho. Tak, proč ne? Jako závěrečný vtip jsem to ano, myslel. Krásný. Čistý. No, tak to máme. Tak to asi máme. Tak děkujeme, pokud jste se dodívali doteď s náma. Děkujeme vám, kteří tady, kamarádům, kteří tady s náma byli. Říkali jsme si, že takhle se třeba občas sejdeme. Uvidíme, jestli mě pustí. Jestli mě pustí. Možná budeš muset být doma. Tak je to práce, tak. No ne, ale to je Milanovi 80 roků. A já chodím do práce, ale komu to vysvětlím? Prosím? Mému tatínkovi je 95 a taky chodí do práce. No. Já vím, ale v jednu chvíli se třeba rozhodne, že... Nerozhodne. Je to jinak. Já taky budu doufat, že se sejdeme. Tak děkujeme mnohokrát, pokud jste sledovali až doteď. A někdy příště od nikoho pro někoho. Koronavirus, za koronu 50. Tak teď už snad je to vypnutý.